Daddy. No tak bude to? Daddy, povídám, Daddy. No sem, sem. Dali jsme vám, kamarádičkové, dary. Dary jsme vám, kamarádičkové, dali. A proč jsme vám, kamarádičkové, dali dary? Inu, dali jsme vám dary, protože jsme chtěli, abyste měli radost. A proč jsme my chtěli, abyste vy měli radost? Aby jsme my měli radost, že vy máte radost. Jenomže měli jsme z vás radost. Neměli. Svět jste chtěli násilím spasit. Manévry pořádali. Lidi jste strašili. Sami sebe na životě ohrožovali. A my se ptáme, kamarádičkové, kolik lidí jste cestou rozesmáli? A nebo kolik dětí? Naštěstí my, skřítkové, jsme trpěliví. No, budeme to s vámi začínat znovu a znovu. Budeme s vámi smrtelnými to zkoušet znovu a znovu a znovu, dokud se nenaučíte zacházet s kouzelnými dary, které jsme vám, co? Dali. Třeba vám to dojde po milion pátý, lidi hloupí. A nebo po milion šestý.